Ahoj holky a kluci, opět vás vítám v naší krásné přírodě. Dnes bych vám rád představil naše 4 nejdůležitější jehličnaté stromy. Je to smrk, jedle, borovice a modří. Jak je poznáme? Poznáme je hlavně podle jehličí. Tady můžete vidět borovici. Borovice má dlouhé a pichlavé jehličí. Další jehličnatý strom, který má pichlavé jehličí, je smrk. Poznáte to jednoduše, pokud se jeho větévek dotknete. Zdánlivě podobným jehličím je jehličí jedle. Ovšem toto jehličí je také krátké, ale vůbec nepíchá. Když si po něm přejedete rukou, tak to také hned pocítíte. Dále, když si utrhnete malou jehličku z jedle a rozemnete ji na prstech, ucítíte nádhernou citronovou vůni. Dalším jehličnatým stromem je modřín. Modřín má také krátké jehličí, ale za to velmi jemné a měkké. Dalším rozpoznávacím znakem jsou šišky. Zde můžete vidět šišku smrku, která je dlouhá a štíhlá. Tady můžete vidět šišku modřínu, opadavého. Šišku jedle nemůžete na zemi najít, protože ta se rozpadá nahoře na stromě a na zem už dopadají pouze semínka. A šišku borovice jsem tady bohužel nenašel. K této jedli bělokoré jsem vás přivedl proto, aby jsme se podívali, jestli zde najdeme nějakou šišku. Šišku tady nemůžeme najít, tak jak jsem vám říkal před chvílí. Ale můžeme zde najít tyto šupiny, které nám zbyly z naší šišky, která rostla na stromě. Rozdíl mezi smrkem a jedlí je ještě ten, že smrková šiška roste na větvičce směrem dolů a jedlová zase směrem nahoru.